Hořet vůbec. To už musí být. To už bude hořet. Jak ten smrk začne. No, a už to pojede. Počkejte, stůjte, no, už to jede. Smekle. Thank you.
Tak. Bílka Erik. Erik, tak. Bílka? Ano. Tak, Erik. Tady dostaneš pítí, pak si můžeš dát i čaj. Jo, prosím, to krásně můžeš poděkovat. Super, jo? Pak si přijďte opět z párek, až dolítáte. Tak, pojďme. Jak si řekne, dobrý den. Dobrý den. Koho zapíšeme? Kateřinka? Kateřina, jasně. A ještě nahlaš Ibrahim. A můj Blažko se jmenuje Matěj. Ale ten už tam létá. On lítá? Tak já píšu Matěje. Kokeše. A když to tak pěkně řekla, tu máš jedno pítí a pro bráchu mamka vezme ještě ano, taky. A pak si přijďte pro občerstvení dál, jo? Tak. Čekám, když já přijde. A půl pravotá, díle, jo? Stálou jen, no, ten autíčka je, když to někdy nepůže. No. Vyjednali jsme vítr, ale dorazil alkohol. Na letišti přestávají letadla lítat jako za těchto okolností. A draci musí. Draci mají těžký život. Tak, končíme hodinu Boši. A je pan Kostopra. A je pan Kostopra. Dominik, hoď se do klidu. A balíček na konec. Dobře. Jo? A jiní nebudou lítat? Tichavka, Karinka a Tichavka Kristýnka. Karin. Kristýnka. Tak, pojďte si brát taky. Dobrý. Dobrý. Všecko, ta co má peří. Thank you.
kamarád. No, oni si něco říkají, ale to... Spaskova, kde jsem kdysi začínal, říká to, ti bude trvat tak. Prosím. Tady chleba chceš taky asi, že? Jeden chleba tobě, jeden tady, prosím. A my bychom tež prosili. Ano, hned to bude.